Dostat se z Prostějova do Plumlova bezpečně s dětmi na kole bylo prakticky nemožné. Jelo se podél hlavní cesty, byl to hlavní tah na Boskovice a na Blansko. Podařilo se nám tento problém vyřešit vybudováním nové cyklostezky podél Plumlovské přehrady. Výhoda nově vybudované cyklostezky je v tom, že se dostaneme s dětmi pohodlně na každou stranu přehrady. Neuvěřitelně nám to umožnilo, zkrátilo celý objíždění přehrady a cesta krásná, pohodová, relax. Jsme rádi, že už se můžeme projet jak velcí cyklisté.